Tak dobrý večer. Dobrý večer všem. Dobrý večer všem. Dneska tady, většinou tady v pondělí mívám Janu Pelcovou v 11.11. natáčíme tlachání z života buditeli, to nazýváme. A dneska tady mám po dlouhé době, vlastně s Eliškou jsme začínali. Mám tady Elišku, což je moje partnerka. A my jsme spolu vlastně začínali 9. prosince tlacháními. Jsme to asi takhle nazývali, no, začínali. My jsme měli asi dvě, ne? Dvakrát jsme se takhle sešli a naživo začali si spolu povídat. Tím, že třeba to může přinést inspiraci druhým lidem. A pak nevím, jak to přišlo, pak to zase odešlo. Každopádně dneska jsem na to Jirkovi kejvá, že vlastně ráda si zase takhle večer popovídám a něco pozdílíme. Myslím, že jsme se povídali o tom, jako vlastně na jaké téma. A já jsem to nechtěla úplně si nějak ohraničit dneska, no, o čem to bude, ale tak nějak tušíme, že to chceme mít, sdílet s vámi vlastně, jak to vůbec máme my dva v tom zálibném vztahu partnerským. A pro mě to je hodně spojení jako s důvěrou, s tímhle tématem. Tak to jsem zase nadhazovala já. Nevím, jestli ještě ty, Jirko, máš k tomu, co, o čem jsme se ještě bavili, co všechno chceme dneska tak jako nadhodit. Ale já bych to nechal bych to asi volně, tohle téma se mi líbí. A uvidíme, no, uvidíme, co z toho jako vznikne. A zároveň samozřejmě, když budete chtít cokoliv vy z té druhé strany, vás bude zajímat, tak klidně se ozvěte. A no tak já bych možná začal úplně tím, vlastně jak jsme se jako potkali. No. A jak to jako celý začalo, protože ono, my jsme se potkali asi před 2 rokama. A já jsem tou dobou vlastně už koučoval, měl jsem takový ty certifikáty doma a vím, že Eliška na první schůzce se mě ptala možná, nebo tak nějak jsme narazili na to, co děláš a tak to jsem ti říkal. A co chci říct, vlastně co mi přijde hodně zajímavý, tak vlastně já jsem hodně toužil po nějaký partnerce, která by šla podobnou cestou, která by taky se věnovala, já jsem to dřív nazýval, když jsem si to specifikoval v tom osobnostním rozvoji, že chci partnerku, která jde tou stejnou cestou jako já, že jako rosteme společně a vzděláváme se a povídáme si o těch věcech. A pak to tak nějak odeznělo a vlastně potkal jsem tebe. A už to pro mě přestalo být důležité, jako jestli ta holka jako to dělá, nebo ne, nebo věnuje se úplně jiným věcem. A vím, že jak jsi vstoupila ty do mýho života, tak vůbec jsem tě nějak jako neukazoval knížky a věci a jako, co bys mohla taky dělat a na sobě možná vylepšit a přičíst si. A vlastně mě fascinovalo, jak jsme se tak občas jako zmínili o tom, když jsme se bavili, tak jsem ti něco žblept, jo, o někom jsem ti povídal a tak dále, o těch lidech. A teď nevím, kdy to bylo, kdy se jako zakousla do knížky Michaela Neela Revoluce zevnitř, ale možná to bylo po nějakém půl roce vztahu, kdy jsem byl překvapený, když jsem přišel domů a najednou jsem viděl, že si to tam čteš. A že vlastně pak se stalo to, že ty knížky, vlastně, že tě to natolik zaujalo, že skoupila ty knížky k Vánocům jako svým blízkým. A vlastně vím, že spousta lidí je jako v tom partnerství jako nespokojených s tím partnerem, jakože on je takovej, makovej a ještě tady to nevidí a ještě tam, víš, jakože jako by ho chtěli změnit. A možná už jako jdu trošku jako někam do té podstaty, ale co je pro tebe jakoby v tom partnerství důležitý, anebo možná ještě se vrátíme zpátky k tomu, jako jestli si vzpomeneš, jak jsi to měla vlastně teď s tím porozuměním a jak jsi to vnímala, jako tak nějak, že jsem pro tebe musel být mimozemšťan, ufonaut, jako který se zabývá nějakým transformativním coachingem a něčím takovým. No,
Teď mi trošku přijde, že mluvíš naprosto nesrozumitelně. Já mluvím furt nesrozumitelně. A jako naprosto nelogicky. A to nevadí. Což je jako zase něco, co jako každý máme jinak. Ale když jsi začal mluvit o tom, jak vzniknul náš vztah, tak já bych tomu chtěla říct vlastně jednu věc, která je už taky trošku o té důvěře. Seznámili jsme se totiž na takové akci kontaktní improvizace, kam jsem šla poprvé v životě. Jenom nějak na mě jako na Facebooku vykoukla ta událost a já ten večer, i když jsem byla unavená, tak ale nějak jsem jako měla chuť prostě jít a zkusit to a něco novýho. Prostě jsem tam šla. Jo, a bylo to vlastně něco, co jako ke mně přišlo od někud. A já jsem akorát to vlastně poslechla, šla jsem tam a tam jsme se potkali. Tak to byla jako by jedna věc, jenom co jsem chtěla říct tomu prvnímu seznámení. A ty jsi teď vlastně navázal jako by tím, že bys chtěl jako by sdílet, jak jsem se já dostala k porozumění. Jestli to dobře chápu. A proč se to jako zlomilo, že jsem se přečetla třeba tu tvoji knížku? No i mě zajímalo, jak jsi to jako ze začátku vnímala, já nevím, takový ten obrázek toho, no tak asi je blázen dělá, nevím co. No takhle, jako když jsme se potkali, tak no já se tak jako, když se kdokoliv s kýmkoliv oťukává, že jo, teprve jako zjišťuje a poznává. A tak ty jsi jako mluvil o tom coachingu a já vůbec nevěděla, co to je nějaký coaching. Nikdy jsem na tom nebyla, neznala jsem žádného kouče. Takže jsem neměla takovou tu představu jako aha, zahradník pečuje a kytičky, jo? Kuchař ti uvaří oběd, ale coaching? OK, tak jsem to jenom respektovala, jako to, že fotíš, tak to jsem si říkala, tak to mi to znám, aspoň něco znám. A jsem tam si říkala něco o nějakých knížkách, poslouchala jsi ty rozhovory. A tak nějak jsem jenom to brala, jako že to je něco, co tě zajímá. Je to součást tebe, vnímala jsem, že tě to fascinuje. Že pochopila jsem i z vyprávění o tvých přátel, že jsi prožil různými etapami života, že jsi se jakoby hodně proměnil, což já už jsem tě jako potkala ve fázi, kdy jsi už byl na tom úplně jinak. A tak jsem to tak jako jenom brala, že to tam máš, ale to jméno Michael Neal bylo nějak jako čím dál častější v tom, co mi říkal, že jo. A vlastně jako já sama už, nevím, podle mě to máme každý v nás, takový to filozofování, jo, nebo že každý hledá nějaký smysl života a rád si popovídají na té hlubší úrovni, než jenom jako, jaký je dneska počasí, jak se máš, jo, dobrý. Takže jako každý trošku v sobě hledáme. A tak jsem vnímala, že ty taky něco už našel, a zároveň něco jako hledáš, nebo nějak to chceš vlastně jako předávat. A když jsme se povídali, tak já jsem měla nějaký pohled, ty nějaký, a v něčem se to prolínalo. Jenom jsme podle mě používali jiný slova. A zároveň tam bylo něco, co jsem jako pořád nechápala. No a jako vlastně vůbec nevím, co byl ten moment, že jsem si vzala tu knížku, ale vím, že to bylo, to už jsme byli na krči v bytě. To jsme museli být už na krči, takže to už bylo opravdu po třeba 3/4 roce vztahu, kdy jsem ležela na posteli a vedle byla Jirky knížka Revoluce zevnitř od Michaela Reala, tak jsem ji prostě vzala. Jirka zrovna nebyl doma, nevím, možná, že byl i jako na víkend pryč. A přečetla jsem ji asi během 2 dnů. No. A byla jsem vlastně z toho tak tečená, nebo já nevím, jak to říct. Něco to ve mně probudilo, zároveň jsem pochopila plno těch věcí, o kterých Jirka mluvil, protože Michael o tom píše taky jako docela fajn metaforami. A pak jsme se vlastně o tom mohli zase víc povídat i třeba jinými slovy o tom porozumění. A máš pravdu, že jsem z toho byla tak nadšená, že jsem to pak měla tendenci každému ukupovat, že jo? Což je zase jako nějaká jiná věc, jako přesvědčovat ostatní o tom, ahoj, Janí. Ahoj, Janí. No tak nenech se rušit. Já doufám, že vás jenom neunudíme k smrti, ale prostě takhle to máme. A
A tak buď to vás to bude bavit, nebo ne. Tak pokračuji, promiň. No ne, to je moje odpověď na tvou otázku, jak jsem, proč jsem vlastně jako otevřela knížku, nevím, ale asi tak, jako když nevíme, proč zrovna jede kolem nás červený auto, tak zrovna jsem si přečetla tu knížku a bylo to fajn. A teď jsem vlastně moc ráda za to, že si můžem povídat na, ono se nedá říct na nějaký úrovni, to není jako, že jsou nějaký lidi tady a nějaký ještě tady. To tak prostě není. Jenom se každý koukáme nějakým směrem a občas jako se koukáme jenom tímhle směrem a nechcem se koukat jiným. A občas se koukáme tímhle směrem a pak přijde jako někdo jiný od vedle a řekne, hele, já vidím i sem, chci se tam podívat a když já chci a podívám se i tam, tak najednou vidím prostě širší pole. Takže není to o nějakých jako úrovních, ale spíš o tom nadhledu, který ti může poskytnout i třeba ten druhý člověk. A za to jsem hodně vděčná, že se můžu takhle, že se můžeme ukazovat ty různý směry. A za tu dobu, co spolu jsme, tak ať jsem vlastně nebyla, no, zkrátka jsem mnohem líp pochopila, co je to ten coaching. Že vlastně to není o ničem jiném, než o tom ukazování těch dalších jako směrů a zároveň spíš toho směru dovnitř, jakože navracení se k sobě. Ok. Chtěli jsme vlastně nadhodit jako témata kolem toho vztahu a kolem... Ty máš přece jenom, Eliško, zkušenost s tím, že teď jsme nějaký rok v Akademii lidského potenciálu, kde prostě každý týden tam jsou různý témata. A vím, že ty věci taky vidíš. A zajímá mě, jak moc jako vidíš, jak to jako ulehčuje život, neboli v čem vlastně v těch vztazích to zlehčuje ten život. Protože vím, že ty máš, že jo, relativně, máš prarodiče, že jo, který jsou spolu třeba, nevím. 58 let budou mít tenhle rok snad výročí. No, 58 let. No. Babička, děda právě tak. A já vím, že tvůj děda vlastně nám říkal, kdy o prázdninách někdy, nám říkal, když jsme se ho ptali, co, čemu jako vděčí, jakým věcem. Jsem se ho ptala, tak co dědo, máš nějaký rady do života? Tak, tak. Takhle. Přímo takhle, no. No tak říkal. No, respektovat se, nebrat věci moc vážně a nedělat blbiny. Něco v tomhle smyslu a prostě věděl, no. Každopádně ty teď tady pořád mluvíš o něčem, jako že jsem něco nevěděla, teď už vím a o nějakém porozumění. Já to nevnímám jako nějaký předěl, že jsem jako něco nevěděla, pak jsem najednou prozřela a teď vím. Abychom to jakoby uvedli trošku na pravou míru, tak Jirka se zabývá transformativním coachingem a porozuměním mysli. Porozumění toho, jak vlastně funguje naše mysl, naše prožívání, odkud se berou naše pocity a jak vlastně my vnímáme realitu. Jestli to můžu takhle popsat jednoduše. A vlastně v dubnu jsme vstoupili do Akademie lidského potenciálu, což je taková škola, kde se jednou za týden scházíme a povídáme si právě na ta témata. Z toho pohledu jako opravdu jako podstaty toho, jak ty věci prožíváme. A to, co je vlastně jako opravdu funkční, respektive co platí opravdu pro všechny bez výjimky. Takže neučíme se tam meditovat, neučíme se tam nějakému pozitivnímu myšlení. My vlastně jako jenom se bavíme o těch principech, které jsou společné nám všem. A když pochopím principy, tak pak už vím, co mám dělat. A vlastně jsou to principy, které jsou nám všem natolik společný, že plno z nás vlastně jako to ví.
my všichni jakoby víme, jenom si občas třeba neuvědomíme, nebo jsme se něco natolik jako přeučili a naučili, že to děláme jinak. Ale vlastně jakoby uvnitř nás víme, že jak to vlastně opravdu je. Takže když pak člověk slyší o tom porozumění mysli, tak si říká, jako, to jako přece je jasný, že o to jsem věděl. A nebo si to naopak myslel jako tak opačně, že říká, no tak to je blbost, ne? Jakože fakt to tak funguje. Už mi vadí, jak mluvíme tak moc obecně. A teď jsem trošku ztratila nic. Každopádně ty se mě ptal, jo, jaký jako vnímám vlastně rozdíl v tom vztahu třeba teď s tím větším porozuměním. No, nebo když to vidíš jak vlastně to může u jiných lidí, jak jako oni fungují, což jako nechci brát nějak špatně vůči druhým, ale... No, já bych nechtěla porovnávat ostatní lidi, já můžu mluvit jenom jakoby ze sebe. A nechci jako opravdu popisovat ostatní. Každopádně jedna z takových jako základních věcí, která vlastně z těch principů plyne, je, že to, co prožívám, jako fakt prožívám, je vlastně jenom z těch mých myšlenek, že já prožívám jenom tu myšlenku. A když je vlastně jako chápu tohle a zjistím, že to opravdu tak je, i když jsem si myslela, že to tak třeba není, tak jsem úplně zjednoduší ten vztah jako ke všemu, protože vím, že třeba ty nezpůsobíš to, že já jsem naštvaná. To je takový jako zásadní věc, jo. Ale zjistím, že jako, já vím, že ty nejsi zdrojem mýho naštvání. Že to tím zdrojem je třeba jenom to, že jsem si prostě myslela, že jsi mi, nevím, měl dolíst kytku, přece. A jako, jak to, že on to nechápe, a vlastně jako... To vůbec nejsi ty, kdo mě naštval, ale jenom nějaký moje... nějaký představy a předsudky o tom, jako, jak to asi má být. A obecně vlastně, teď jsem se dostala k tématu jako nějakým přesvědčením a předsudkům. A kdyby jsme se zbavili tohodle, tak jsme taky úplně happy ve většinu života, protože pokud si jako myslíme, že něco nějak má být a pak to nesplní naše očekávání, tak je logicky tam nastupuje nespokojenost. Takže já vlastně jdu ráda teď do věcí i do vztahu bez očekávání. Ono to vlastně i tak nějak mezi námi bylo, protože tak nějak jsme se jako potkali a poprvé Jirka mě nějak jako nezaujal. Spíš mě na té lekci kontaktní improvizace jako lekce viděl. A tak jako jsme si něco řekli a pak jako, že se třeba sejdeme. Já jsem nějak jako neměla jsem vlastně tam nebylo jako nic, ani jako, že bych čekala, že z toho něco bude, nebo no, asi tam bylo jenom to prostě, proč ne, zkusme to, a nějaká zvědavost. Jo, já ten svůj stav popisovala nejvíc jako zvědavost. A tak nějak jsme se jako setkali, něco se, nějak to proběhlo setkání, tak jsme se řekli, že se sejdeme znova, jak to proběhlo. A nebylo tam to jako nějaké očekávání a ta představa, do které bych já potřebovala toho Jirku do té představy jako nacpat. Což bylo mnohem jako lehčí. A vlastně ten vztah taky jako vzniknul strašně lehce. Já jsem jako poprovila se před námi, já jsem měla nějaký představy o tom, jak bude vypadat můj partner, jo. I třeba vzhledově, tak všechno, co jsem si myslela, jak asi by mohlo být, tak to Jirka vůbec nesplňuje. A pak jsem si uvědomila, že stejně jako v té hloubce jsem jsem věděla, jak ten vlastně vztah jako je ten lehký. Ten jakoby ideální nebo tak a to tam pak jako přirozeně plyne. Moc nemluvím česky a tak omluvte mě. Omluváme tě. Omluváme tě. Ale to bylo hezký.
Jak jsi vlastně tam jako popsala, my když jsme se s Eliškou setkávali poprvé, po druhé, tak to i z mý strany bylo takový vlastně, že tam šla zatím jako ta zvědavost, ale nebylo to o tom, jako já musím někoho ulovit, nebo já musím někoho jako mít pro svůj život, protože jsem si najednou uvědomoval to vlastně, že ta láska prostě jako nepřijde od toho člověka, že prostě láskou jsme, ale předtím, když si vzpomenu na to, já vím, že ty jsi to tak neměla, ale já jsem se snažil u tolika holek, jako mě to vždycky připomene ten film Na hromnice o den více, kdo jste viděl, tak tam jak ten hlavní hrdina v jedné fázi se strašně snaží vlastně zaujmout tu jeho šéfovou, tu produkční vlastně. A tolikrát se opakuje ta scéna, kdy dostane pohlavek. Tak mně to přišlo takhle, že jsem doslova u těch holek dostával pomyslný pohlavek, nebo sám u sebe, že jsem jako nevnímal to jako ten hlubší kompas, který vám řekne jako jo, jsem rád s tím člověkem a chci pokračovat. Ale já jsem často věděl jako to ne, ale pak jsem se nechal uchlácholit vlastně tím přemýšlením, když je pěkná a hele, sportuje a podívej, zajímá se o zdravý životní styl a tak dále. A už jsem v tom byl a vlastně s Eliškou to tak nebylo. Jsme od sebe vlastně neměli žádný očekávání. Nebo aspoň mi to tak přišlo. A no, se to stalo, že jo? Že jsme si řekli, no tak jako, jo. Ještě bych vlastně chtěla říct takovou zásadní věc, že mě plno věcí na Jirkovi vadilo. A ty to víš, jo? Že jako tam byly věci, které mě vadily. Ale tak nějak, a nevím, jestli to bylo díky porozumění, nebo tomu, že jako někde v hloubce jsem si říkala, ale jako tam uvnitř ti to nevadí. Ale vlastně jako v té hlavě mě to vadilo. Ať to byly jako nějaký prostě zvyky ve vchování, jo. Tak jsem si říkala prostě, takhle to jako přece nemůže člověk mít. A pak jsem vlastně pochopila, že zase mi nevadí ten Jirka, nevadí mi ta lidská bytost, vadí mi jenom to, co si myslím o tom jeho chování. A neříkám, že jako pokud chcete s někým žít, tak je potřeba přijmout všechno, co ten člověk dělá i nedělá. Mám nějaký taky jako věci, které bych nepřijala a nechtěla bych s tím člověkem být, ale je to úplně v pořádku. Ale pak jsou věci, které jako zjistím, že můžu přijmout a že jsou vlastně v pohodě. A pak jsou věci, o kterých se můžu s tím člověkem pobavit. Takže já vím, že když prostě jsem to měla v sobě už jako hodně a říkala jsem si tak, když už jako ohledně toho moc přemýšlím, co mě na tobě vadí, tak jsem ti to řekla. A vlastně tam byla jako ta otevřenost a buď ti jako to chtěl změnit, nebo ne, nebo jsem ti jako dala nějaký řeknu pádný důvody, proč si myslím, že je fajn jako to dělat jinak, ale je vždycky tam jako to řešení je, když člověk chce. Tak to bylo ohledně přesvědčení nějakého toho respektování vlastně. To je asi to zásadní, no, že není potřeba toho druhého měnit. To se mi no já myslím, že to jako každý z nás cítí, že když je někam tlačen, buď ke zdi, anebo do nějaký formy, tak se nám to nelíbí. A když naopak člověk dostane tu svobodu a tu volnost a vnímá, že tam je jako vzájemný respekt, tak to je to ono. A to jsem vlastně vnímala od tebe. Že tam bylo, nebylo tam jako posuzování, nebo potřeba mě nějak jako měnit. A věděla jsem, že i to, že takhle to vnímá i ten druhej. A jakože jsou tam věci, které mě třeba nějak vadily, ale věděla jsem, že jako mý moci to není a ani to jako nechci. Je prostě zbílý přebalovat na modelu. Jediné, co můžeme se o tom pobavit, a to je všechno. A
Takhle to vlastně bylo. Jo. Pravda, že země nechtěla udělat šmoulu modrýho. Teď jsteš. A teď jsem šmoula modrý. A ne, mně se tam vlastně líbilo, že tam jako zůstává ten respekt a že vlastně člověk nechce toho druhého natlačit do nějaký svý představy, protože si většinou myslí, že pak se bude cítit líp. A já jsem si vzpomněl vlastně, když Eliška mi dostal jsem od tebe, že jo, dárkový poukaz k narozeninám. To bylo, co jsme spolu byli první rok a vlastně bylo to na tu dentální hygienu. A já jsem jí za to strašně děkoval, ale ze začátku jako to moje ego, nebo prostě se tomu bránilo, jako ne, to nechci. A tak vím někdy, že opravdu je jako dobrý dostat se přes ten nepříjemný pocit sebe sama a udělat ten krok, jo, protože mě to pomohlo a někdy opravdu ten druhý vidí víc než my. A tak jsem rád, že vzájemně tak jako jsme v tom vztahu vlastně pro sebe. A že to se mi vlastně na tom vztahu líbí, jo? Že tam je, ten respekt vnímám jako důležitý, ale že tam je to, že si vlastně můžeme o čemkoliv popovídat, pozdílet ten život, jsme vlastně novýho uviděli, čím žijeme. A že tam vlastně není zatížený takový to, jako prostě ten batoh plný cihel, to jako ty musíš, já nevím, teďka jako se mnou bejt, abych byl šťastný. A ty tady na víkend musíš zůstat. A všechny ty vlastně jako hry, které hrajeme. A které hrajeme vlastně v tom domnění, jako že nemůžeme být sami, že teďka musíme jako být spolu. A, jo, a je tam takový to prostě, ta závislost na tom druhém člověku. A to vnímání, jako cítím vlastně, že vnímáme, že ten zdroj lásky je pořád jako mimo nás. A já vím, jako, že si jako díky tobě uvědomuju tu svoji lásku. A vím, že to možná může znít taky jako pošahaně, ale že, no, že to je krásný, že v životě vlastně jsem neprožil vztah v takové lehkosti, takový naprostým jako odevzdání a v důvěře, že ať se vlastně Eliška rozhodne jakkoliv, ať i kdyby teď jako odešla a řekla končíme, tak jako vím, že moje láska s tím neodchází a že tady pořád je. A tohle se mi zdá velký, protože tím končí trápení, tím končí to utrpení, který si děláme jenom my sami. A je tady ta svoboda, ta lehkost toho, že se může stát, že jeden z nás odejde kdykoliv. A teďka už si říkám, že jsem možná zašel jako za hranu, ale myslím si, že je důležitý, aby jsme se o tom jako lidi začali bavit. Začali to vnímat, protože jsme jinak jako pořád nějaký otroci, nebo pořád, kdyby jsme potřebovali toho druhého, dej mi něco, dej mi. Jsem teď řekl úplně plná plná věcí, napadlo mě k tomu. Ale jak teď ještě to poslední, co jsi zmínil, jako kdyby jsme byli otroci, tak mě napadlo těch našich přesvědčení, protože a tý naší ráda by víry, jak to má a nemá být, ať je to o tom, že musím být s jedním člověkem do konce života a žít šťastně až do smrti, což nás učí pohádky. Nebo o tom, že prostě obě dva musíme vždycky spolu. Měli bychom mít být spolu každý víkend, protože to je důkaz lásky. Pokud jako nemáš rád to, co mám ráda já, tak to není ono. Tak to prostě je to. Když já ti uvařím a ty neuklidíš, tak to znamená, že je něco špatně a že zase to není důkaz lásky. Ale jakmile tam vlastně jako máme v té hlavě i nevinně, to je jako je nevinný. To, že láska se musí zasloužit a že láska je za odměnu a že láska je podmínka, tak to není láska.
Tak je to obchod. Protože v obchodě je něco za něco. Ale v lásce tam je jenom jako to bytí, to souznění, sdílení a přítomnost. Mně napadá to slovo jako celistvost. Víš, jakože jsem někde nakoupil vlastně v průběhu toho mýho života, že budu celistvý, až budu mít k sobě tu ženskou složku, tu ženskou, ten, já nevím, tu ženu prostě. A že vlastně pořád jsem vycházel z toho, že teda já jsem jako neúplný. Ale líbilo se mi, když jsme se bavili s Martinem Sýkorou na nějaký poradě, tak vlastně on říkal, že teď jako žiju sám, ale ta samota je tak jako opravdu jako naplněná vlastně tou láskou a tím životem jako takovým. A to vím, že máme vždycky možnost. Jaký bych s tím stál? No, dobře. A to se mi vlastně líbí, jo, uvědomit si vlastně, že vždycky můžeme jako vylézt z té hlavy, vždycky můžeme se buď to zabývat něčím těžkým, něčím, co se nám teď jako jeví jako hrozný, že jsme teď zůstali na víkend doma sami, jako třeba já a Eliška odjela doma, domů. A že to může být hrozný a že můžeme přestat vidět v mžiku tu krásu, kterou kolem sebe máme. A mně se to stalo vlastně teď o víkendu a měl jsem špatnou náladu. A najednou všechno bylo černý, jsem si říkal, můj život stojí za prd, jo, všechno je k ničemu, nic jako nejde tak, jak jsem si představoval a už to jelo, ale vlastně pak jsem šel ven a najednou jsem viděl, jak to byl zase jenom příběh, který jsem mohl dál rozvíjet a taky jsem ho chvíli rozvíjel a je to naprosto normální lidský. Ale pak venku bylo krásně, byli tam lidi, byly tam věci, které jsem ochutnával, zkoušel zase nový a člověk se zase pustil do toho života, ne do toho stereotypního. A může to být krásný. A no, mně to přijde prostě srandovní, když jako jsme tady a od toho, aby jsme jako v životě, aby jsme hráli ty hry. Jo, a je mi jako vtipný si občas všimnout, že jako hrajeme tu hru a ty role na ty partnery, maminky, nevím, dětičky a studenty a učitele a pracující a nepracující. A že to je pořád jako ta hra a my jsme... Teď jsem vlastně slyšela super přirovnání tomu, že jako my hrajeme to loutkové divadlo, ale vlastně zároveň my jsme i ty, co ovládají ty loutky. A že můžeme se na to podívat ze zhora na ty loutky. Když jako to vidíme zase z nějakého dalšího pohledu, tak tam najednou je do toho vnesená taková lehkost, protože to ten život jako přestane mít tu těžkost a tu vážnost. Že teda ten vztah musí být dřina a všechno. Tak se tam tak směju. Pardon, možná to teď pro někoho zlehčuje až moc, ale... Je tady vážná situace. Tak mi tak přijde. A teď jsem chtěla navázat na to, co jsi předtím řekl. Jo. Jak jsi říkala, že je fajn, když jeden člověk může ukázat třeba jiný pohled, nebo že vidí trošku něco jiného než ten druhý. Tak vlastně jako z logiky věci. To vždycky ten druhý uvidí něco jiného než já. Takže vždycky kdokoliv, úplně kdokoliv mi může ukázat zase jiný kousek světa. Protože když je tady jeden člověk a druhý, tak každý se kouká jiným směrem. I kdyby byli vedle sebe, tak pořád každý vidí trošku jiný pole. Jeden vidí víc vpravo, jeden víc vlevo. A takže vždycky si můžeme něco předat. A z toho mi plyne, že není potřeba jako hledat někoho,
do vztahu třeba partnerského. Kdo vidí víc, kdo vidí dál, kdo vidí nějakým lepším směrem. Protože to je zase nějaké přesvědčení, že mě může naučit a inspirovat jako jenom někdo, kdo osvícenější. Jo, to, co jsi říkal ty, že jsi hledal jako nějakou partnerku, která byla nejdřív taky vegetariánka, bude taky meditovat, bude taky porozumění, blablabla. A já když se rozhlídnu kolem sebe, kdykoliv, tak ta moudrost je jako v každém a ve všem. A je to i v té hádce těch lidí, kteří zrovna hrajou tu hru na dva hádající se. Jenom to tam je trošku víc schovaný. Ale jako pořád je tam v každém ta moudrost. A i když já se taky se zamotám a myslím si, jak prostě tamhle ten pár a tamhle ta kamarádka jako ji řeší úplný kraviny a jako teď je to úplně zbytečně se hádají a jako co dělá. A pak zase jako slyším Perlu a říkám si, ne, teď ona, jsme všichni z té stejné moudrosti, z toho stejného těsta a všichni to víme. Jenom občas někdo jakoby usne a občas se někdo víc probudí. A my tady můžeme být všichni, každý pro každýho s tím, že se můžeme takhle klepat na ty ramena a probouzet se nebo ukazovat třeba tím jiným směrem, kterým zrovna já koukám. A to, co jsem vlastně četla v knižce Uvnitř v sobě, myslím. Když totiž stojí dva lidi naproti sobě, tak je krásný, že jako já se dívám ven. Pokud jako půjdu pořád dopředu, tak půjdu pořád dopředu a jakoby dál a dál od sebe. A ten druhý člověk, který se mi nastaví jako za zrcadlo naproti mě, tak vidí naopak do mě a může mě nasměrovat zase ke mně. Je to asi dost chaoticky, jak mluvím, ale já to zatím neumím moc do slov, zatím to spíš jenom vnímám za těmi slovy. Že když se zapomeneme vrátit k sobě domů a dívat se taky do sebe dovnitř, tak třeba i ty druzí nám to můžou ukázat, protože když se koukají na nás, tak jejich pohled směřuje k nám dovnitř. A zatímco my koukáme ven. Já jsi to řekla nádherně, no. To je o tom, jak všichni jsme jako moudří a vlastně to si uvědomuji, že jsem to takhle dřív nevnímal, že jsem ty lidi vlastně hodně rozděloval na to, že ty, kteří na sobě pracují, tak já nevím, jakoby byli možná něčím víc a ti, kteří ne, tak jako míň. A vlastně vím, uvědomuji si, kolik lidí si kupuje knížky od lidí, kteří mají takzvaný ten úspěch. Málo lidí si kupuje asi knížky od nějakého neznámého Františka tamhle z Brna. A vlastně Eliška to řekla přesně. Já jsem si uvědomil vlastně, že nás může obohacovat kdokoliv. Vlastně i ti lidi, kteří jsou v sobě zamotaní na těch koučinzích často, tak vlastně oni mají stejnou moudrost. A ta jejich moudrost přesně ukazuje jim, co oni mají dělat v ten moment a ukazují za svět prostě ze svých vlastních pohledů a z těch svých prostě každý máme svoje originální názory, přesvědčení, výchovu a každý prostě vidíme ten svět úplně, ale úplně jinak, jo, takže s tím vědomím, že si prožíváme vlastně každý svůj individuální realitu, vlastní osobní, tak vlastně často vím, že se nemůžu ani zlobit v tom vztahu na Elišku, protože ona teďka si ujíždí třeba na něčem, co já vůbec jako nevidím, že by tady bylo. A to je naprosto normální, jo. Takže tam mě to vede trošku k tomu tématu sexu, protože tam si myslím, že jsem si něco uvědomil vlastně teď nedávno, když jsme se milovali, tak
Vlastně vím, když to stojí za hovno a vím, kdy to prostě to je, ono. No, kdy to je super, úplně mi mrazí hlava teďka. A vím, jakože Eliška tam říkala něco, jakože my to jako řídíme, nebo něco v tom smyslu, tak tam si dovolím nesouhlasit, protože já vím, že mě to jako používá, mě to nějak jako chce něco zevnitř, jako fakt použít v ten moment. A já se k tomu jenom můžu přidat, ale vím, že často tam najdu do těch naučených jako scénářů toho, kde jsem to viděl v tom pornofilmu a tamhle. A vlastně není to ono, jo. Neužíváme si to ani jeden. A vlastně všímám si, jak moc vlastně v životě máme těch věcí, kde se můžeme jenom takhle nechat použít, co zrovna přijde, jako teď jsme se taky nepřipravovali, co vám řekneme. A ono to nějakým způsobem jde. A tak je to krásný pro mě vidět, že to jde i v tom milování, takže vlastně člověk se moc nenadře a může si užívat toho života. Tak to se mi strašně líbí. Já teď asi nechápu teď tu tvoji spojku. Já taky ne. S tím, co jsme říkali teď. Ale vlastně vnímám, že i v tom milování to je vždycky jako to ono a krásnější, když jsme tam, nebo spíš, když jsme tady. Ono se to tak jako lehko řekne v té přítomnosti, ale myslím to tak, když jsme tady a teď. A zase bez těch přesvědčení, jak by to mělo být a jak bych se měla cítit a kdyby to mělo vyvrcholit a že jako když nejsem dost vzrušená teď, tak je to jako špatně. Tak sama vnímám, že já mám často plnou hlavu. A občas se začnu trápit s tím, že mám plnou hlavu. A to plnější je a je to... to není to... Nejsem zrovna jakoby tady, jsem v té hlavě. A dobrá zpráva je, že tohle to neovládáme. Že jakoby když si všimnu, jako já nemůžu za to, co se mi honí hlavou. Nemůžu jako za to, co mi přijde za myšlenky. Já se prostě nevybírám, oni nějaký jako přicházejí. A jediné, co jakoby je v mý moci, jestli se tou myšlenkou budu zabírat nebo ne. Zaobírat nebo ne. A když jako se jí chytnu a začnu o ní víc a víc přemýšlet, tak jsem zase v tom ještě víc zamotaná. Zatímco když jako vím, že ta myšlenka přišla a já, OK, seš tady, to je všechno, už jakoby neřeším nic víc, tak ona zase odejde a my můžeme být zase spolu a vnímám jako tu realitu teď, tady. No vlastně v té přítomnosti se mnohem z nás člověk nechává vést. Protože něco nás prostě vede. A když tě vede ten proud, tak to všechno plyne a nedře. Není potřeba to držet. To mě navádí jako k tomu tématu udržet si vztah. Tak třeba já nevím, jak vy, ale já to mám tak, že jako udržet, už teď se z toho jako to, jo, posypávám. Že když jako něco chci udržet, tak je tam strašně moc té síly a té snahy. A vlastně pak už tam tak jako nezbývá prostor pro to společné žití a plnutí. Ale je tam jako veškerá energie vynakládaná k tomu držení. A je to vlastně, aspoň pro mě, spojený i se strachem, že to se nesmím pustit. Protože když se pustím, budu na dvě části, nebo budu jenom půlka. Nebude to ono, budu sama. Zatímco když tam jako není držení, ale je tam, jsou tam vlastně jako jenom nějaký dvě bytí, které můžou něco sdílet, tak je to takový jako svobodný, volný a respektující, že každý může dělat něco jiného, zároveň můžeme dělat něco společně. Já v tom taková lehkost, no to mě na tom baví, na tom našem vztahu.
Nikdy nemůžeme být půlka. To nejde. Máš myšlenku? Ty máš. Ještě mě napadlo k tomu, že občas jako se lidi snaží držet a občas, ale to může být trošku jednostranný, že jeden člověk vyvíjí na toho druhého tlak a ať je to jakýkoliv tlak, jako zase nějaká podmínka prostě, nebo ale já prostě chci s tebou být, nebo ale prostě budeš mě poslouchat a budeš chodit domů včas, nebo budeme spolu jít na výlety a tak. Tak zase to je něco, z čeho jako já už teď jako mi z toho lidi dobře, protože většina lidí jako nemá ráda tlak a už tam zase nevnímám nějakou tu svobodu a volnost. A to, co mi tam přijde jako zase zákonitě logicky vyplývající, že na tlak je většinou reakcí proti tlak. A pak zase už tam není tam jako zdržení, ale je tam najednou tlak. A zase jako vyvíjená energie na něco úplně jako jiný, než oba dva chtějí. Oni chtějí jako nějakou společnou cestu a přitom jako nějaký tlak, k čemu to jako vede? Nemám jako dokončení věty. Je to jenom takový otazník. Ať se ostatní zamyslím. Mně k tomu tlaku jako napadá, já vidím jako ve svém životě, že když na mě někdo tlačí, tak záleží jakoby stejně na mě, jestli jakoby to, si to vezmu k sobě a nějak to rozvíjím, něco s tím dělám. A pokud jsem v pohodě, tak mi to je jako úplně jedno, že nějaká strana si tlačí nebo něco. To nepřijde ani jako tlak. Pokud jsem teda víc v hlavě, no, tak tam vidím, jako, že reaguju víc z těch svých programů, přesvědčení. Ne? Jo? A tam bych jako hned řekl, že to je špatně, že ten druhý člověk nemá dělat. Ale vlastně uvědomuji si, že vlastně my máme tu sílu nějakou, kterou buď to teda zaprodáme, a je to jedno, jestli tomu tlaku, nebo prostě nějaký jako dobrý myšlence. Ale nikdo nám jako nemůže vzít tu svobodu. Jo, i když nad náma má ten zaměstnavatel tu moc v podobě té smlouvy, tak vždycky my odezdáváme tu moc na základě toho, jestli řekneme, jo, dobře, ano, pane, poslušně hlásím, udělám to, ale my vevnitř máme hlas, který jako ví, jako jestli to jako jde proti nám, nebo jestli s tím souhlasíme, máme nějaké morální hodnoty a buď to jako poslechneme tohle, nebo zase poslechneme ten vystrašený hlas, jako často vidím, že lidi říkají, no jo, musela jsem panu učitelovi, no, tak jako, aby mi dal tu známku, že jo, no, v práci jsem musel jako držet hubu, jo, a takhle držíme hubu i ve vztahu, ale je to jenom z té obavy, je to jenom z toho, že se bojíme, že by následovali nějaký kroky, které si jenom myslíme, že by následovali. A vlastně to je to celé, čeho se bojíme. My se nebojíme té skutečnosti, ale toho, co ta naše mysl nám předkládá. A to většinou, když se díváme do budoucnosti, jak si říkala, teď nevím, asi ve druhém tlachání, tak vlastně my se bojíme jenom, co by bylo za tím horizontem a tam jsou všechny příšernosti, které nás napadají. Ale to není skutečnost. A to se možná už trošku jako dostáváme a tak nějak k té důvěře, nebo si mi zdá. A to je pro mě jako to nejvíc vlastně na téhle práci. My jsme jako začali poslouchat sami sebe. My jsme začali poslouchat ten hlas, který nás jako vždycky vede prostě tou cestou. Já tomu říkám jako prostě pro mě to je správná cesta. A je to jako já vlastně nevím, jestli se teď odstnu ve vězení, a tam pro mě přijde něco, s někým se potkám a prostě něco na té cestě důležitý, ať se to zdá pro moje hlavu jako úplně jako věznice. Jo. Ale
To je, jak jsme viděli ten film Dálnice 60, že se nechal víst, že ten človíček, který jako tam je hlavní hrdina a ukázal se v tom vězení, viď? A tam přezmří, že viděl prostě lásku svého života. Člověk by to vyhodnotil jako to je to nejhorší, co se mi může stát. Jo. Ale co my víme? Co my víme? Já bych to asi směřovala pomalu ke konci. Jsme tady povídali celkem dlouho. A chtěla jsem k tomu jenom říct, že nemáme žádnou radu, ani konkrétní tip a doporučení na nějaký vztahy. Ani si nemyslíme, že náš vztah je nějaký jako ideální, super, super, nevím co. Jenom teď tady vlastně s vámi chceme sdílet, jak to máme, že nám je v tom aktuálně dobře. Že je úplně normální, že se taky pohádáme, že spolu nesouhlasíme. Jenom nás baví to, že to třeba rychlejc odezní. Že to není tak, že bychom tady měli týden ticho domácnost, ale že se prostě naštvem nebo nepohodnem a pak prostě za 10 minut se můžeme zase normálně bavit a je to OK. No, kdyby přátelé za 10 minut. Tak někdy to trvá třeba hoďku, no. Ne, mně se zdá, že to je, víš, aspoň u mě, já nemůžu mluvit za tebe, nejsem v tobě, ale že to je takový, jako, že vybouchnu a že už to v ten moment jako zapomínám. Ten moment, a to se mi nikdy nestalo. A vždycky jsem si to bral osobně, že jo. Pak jsem si to rozebíral a říkal jsem si, co ta partnerka jako mi ukazuje, co mi to, jak se říká vlastně v osobnostním rozhodnutí, co mi to zrcadlí. A vlastně jsem si v tom jako dlouho dokázal jet, až jsem byl v těch vztazích jako takový jako pravidelný papiňák, si pamatuju. To znamená, do té doby, když se to vařilo ještě lehce, tak to bylo dobrý, ale jak už to dlouho se to vařilo, tak jsem pak vybouch, to bylo většinou otázka měsíců, a pak jsem těm holkám řekl něco v tom afektu, jako už se s tebou rozcházím, už končíme. A čekám, kdy to přijde. No. A teďka vidím, jako, že to bylo neporozumění. Neporozumění toho, že nikdy vlastně ze vnějšku, jak říká Eliška na začátku, neštve Eliška, ale štvou mě ty mrchy tam. Za který nemůžu. Ale nejsou to pro mě mrchy, jo, protože myšlenka prostě, díky myšlence tady je počítač, jsou tady úžasné věci, je to tvůrčí nástroj, a může to být i destruktivní nástroj. Je to prostě modelína, se kterou my tvoříme a můžeme prostě tvořit jako ošklivé věci a můžeme tvořit nádherné věci. Takže já vůbec nejsem naštvaný na myšlenky, ale občas mě teda hrozivě bolej, to vám řeknu. Občas mě to fakt bolí a vypadá to, že to dělá Eliška. A jsme lidi. Ale není to. Ne? To je asi jako to základní. Všichni jsme lidi. Ono nás baví takhle jako si zafilozofovat a tak jako sdílet i nějaký moudro možná porozumění. A pak si říkám, a dost. Už a jdem zase spát. Normálně, no, jdem zase spát, normálně jako žít a být v tom životě. Nás to baví se takhle povídat, sdílet s vámi i s dalšími lidmi. A jsme moc rádi, když se do té konverzace, do té diskuze zapojují další lidi a ptají se a taky zadají ty otázky. Ale jako jenom hledat není život. Život je žít, být si vědom toho, že jsem člověk, že myslím, že mám úplně všechny možné emoce, že se lidi milují, rozcházejí, že umírají, že se narodí a zároveň, že jsou něco víc než jenom figurky v divadle. Že všichni vnímáme, že je tady něco víc, že tady je nějaká energie, vesmír. Každý proto má možná jiný název, nebo někdo to radši ani nechce nějak nazývat. Takže jsme lidi, já věřím, že je nad náma něco víc a pojďme prostě do života jen tak si to užívat. No. Každý to vidíme v maličkostech. Podívám se ráno, že vysvětlo sluníčko a
a vím, že žiju. Nemusí to být nic velkého. I to, že zakopnu a bolí mě palec, jako žiju, jsem člověk, prostě. A tím bych to asi dneska ukončila. Jestli máš, Jirko, ještě něco? No, taky nemáme žádnou radu, jako jak Liška říkala. A máme vás rádi. A jsme moc rádi, že tady jste. A těšíme se, co s váma uvaříme, když budete chtít. Tak jo, tak děkuji, Eliško. Ze začátku to bylo takový... Nevěděl jsem, na co se tě ani ptát, a něco jsem se snažil. A tak děkuji. Mějte se hezky. Dobrou noc. Děkujeme. Naschledanou. Ahoj.